Vznikly nové mini nálepky, 3 zase mohou krešovat servery, ale také se dokážou teleportovat mimo mapu. Giveaway je na konci videa. Hikes a Dima na svých kanálech zveřejnili videa, ve kterých ukazují, jak se cheateri portují mimo mapu. U Dimy můžeme vidět, jak je cheater na overpassu v oblasti nad monstrem, kde se hráč za žádných okolností nemůže dostat. Toto je dost znepokojující zpráva, ale kdysi dávno jsem v tomto videu ukazoval, že teleportace dříve fungovala. Toto byl však vedlejší produkt při hledání nového způsobu jak na Michael Jackson Peak. Hikes ve svém videu říkal, že cheatři se mohou portovat na specifickou koordinaci na mapách. Nejhorší je, že tyto cheaty stojí méně než 5 dolarů, takže jsou lehce přístupné. Tudíž bych vám teď nedoporučoval hrát kompetitivně CS2. Co ještě cheatři mohou dělat je shazovat servery. Takže opravdu teďka CS2 nehrajte, nemá to moc cenu a jen vám tu zkazí den. Než se vrhneme na mini -stickerky, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sliver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Remix na svém Twitteru sdílel pár ukázek těchto ministicker craftů. Co je ještě lepší je, že nejsou ani tak drahé jako jejich větší podoby. Tyto crafty můžeme udělat pomocí autografů z Kluše 2.15. Ano, je to Kluš a kdyby to někoho zajímalo, tak je to v Rumunsku. Když vezmeme jakýkoliv autograf a dostatečně ho seškrábeme, tak vám zůstane to malinké logo a podpis hráče. Pokud to ale nalepíte správně, tak podpis bude nahoře na zbraní a na boku vám zůstane jen malinké logo daného týmu. Třeba mini nálep Dignitas můžete sehnat za něco málo přes 30 euro, pokud zrovna nekoupíte pimpa, který stojí přes 70 euro. Toto mi přijde jako skvělá možnost udělat insane Crafty a určitě si to najde místo mezi těmi kreativnějšími. Uvidíme, co ještě komunita vymyslí. Vůbec bych se nedivil, kdyby i nějak stouply na ceně, ale za mě je to dost riskantní investice. Minulý výherce už AVP obdržel, ale vy se nezapomeňte zapojit do nové měsíční giveaway. Více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj.